Tak jo, jsme zpátky. A jdeme. Ježiš, se seká jako prase. A na serveru se mi to vůbec neseká. OK. TNT. Děláme, budou to jakoby taky voloviny taky. A uděláme to tak, že tady, hele, u vody. Ne, to není voda. To je bublí. Tam padá. Hej, dělej. Nějaký divný. Nevím. Ty tuším. No víte co, uděláme si prostě takový kraviny. To je takhle. Děláme. A teď děláme tohle. Nebudeme to dělat rávou, protože to nebaví. Čekat chvíli, než tak tohle nás to odhodilo ještě. Docela malá díra, no. Takže teď to uděláme tak, že dáme TNTčka takhle. Ještě víc do toho bude to ještě určitě. Byť jo. Takhle. Tohle asi nestačí zatím. OK, TNT jsou tu. OK. Kam to až bouchlo? Voda nikdy nebouchá. Tak to udělám. Tak. Protože já nechci, aby tady... Nechápu, jak se tady mohla objevit voda. Takže si uděláme další. Aby se to rozšířilo. Okay. Oh shit. Jdeme ještě dál. OK. Tak jsem slyšel dobře. A jsme v tom. A ty blíž. TNT? Ježiši, tam už je tohle. To nebouchne. Ty vole, to jsem. A teď jsme jako kde? Tam to. No teď se podíváme ze zhora a video ukončíme. Ty ho dělej. A teď se teda jdeme podívat ze zhora. Jak to vypadá. Nejsou to tak zase takovýhle kraviny, protože ale je to výbušný.
Ale vypadá to docela dobře. Tak já mám nápad. Postavíme ještě jedno. Ještě jedno, no. A bude to takovýhle. A uděláme to zábavně. Ne, v příštím dílu uděláme to, že založím hamači server a uděláme to s blbečkem, aby to bylo lepší. A dají takhle obloží. Jo. Když mám kreativ, tak Ty vole. Ty NTčka odletěly někam do prdele. Kam odletěli? Ne, oni odletěli sem. Ne. A tam. Hele, já mám nápad. Děláme tohle. Tohle to do skály. Počkej. Takhle. Jo. Nedělej, já nechci, aby se to lagovalo. Co? Nevím. OK. A tak. Víte co? Ještě nevíte, co chci udělat a hned. Na to tady udělám takhle. Tak a jinak to je takhle. Tak. Dáme se nějakého vesničana. A potom ho zabijeme. OK. Vesničany. Dětí taky. Jsem zvědavý. Oni vyletěli do vzduchu. A teď tak udělali jsme 3 dírky. Malinký dírky. A já bych se s vámi teda mohl rozloučit. Nebo my se s váma můžeme rozloučit. A já teda se loučím a u dalšího videa čau. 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 Naslyšenou.